kvality, takže zase oproti jiným rokům, kdy už prostě vegetace už byla kolikrát ukončena, už zde nebyl další potenciál dalšího růstu, dneska vidíme, že prostě ten porost je stále bujný, takže i když nejsou takový výnosy, ale každý si to nějak dáme do vztahu, to ještě tady může narůst a nemůže narůst, takže pro mě taky osobně je to zase změna, kterou já i vítám, že prostě vidíme prostě, jak každá odrůda i reaguje na tyhle letošní podmínky, které nebyly úplně nevždy vhodné a každá odrůda se někdy s tím trošku popasovala po svým, někdy líp, někdy hůř, ale to tak bývá.